všechno bylo jinak, tak by se daly shrnout některé teorie, které se po 11. září objevily. Nazveme je konspiračními teoriemi nebo alternativními výklady dějin. Je oficiální verze událostí 11. září 2001 pravdivá? Odehrály se skutečně tak, jak tvrdí americká vláda, komu prospěly? Po útocích se v USA i ve světě vynořila řada konspiračních teorií zpochybňujících oficiální verzi útoku. Bílý dům sice v červenci 2004 zveřejnil zprávu Komise pro vyšetřování 11. září, ta ale podle kritiků nechala mnoho otázek bez odpovědi. Spiklenci pátrají po pachateli nejen v zahraničí, ale hlavně ve Spojených státech. Mezi hlavními podezřelými jsou americká vláda, její geopolitické zájmy a zbrojní průmysl. Vláda pozorně vybírá ty důkazy, které nám předkládá. Největší debatu vyvolal pád budov Světového obchodního centra. Oficiální teorie už nabídly několik vysvětlení, ty ale spiklenci neuznávají. Nikdy před 11. zářím ani nikdy poté se budova s ocelovou konstrukcí nezřítila kvůli požáru. Mrakodrapy v New Yorku počítali i s případným útokem letadel. Navrhli jsme budovy tak, aby odolali nárazu jednoho nebo více letadel. Spiklenci v tom vidí jasný důkaz toho, že šlo o plánovanou demolici, o které americká vláda nebo některé mocenské skupiny předem přinejmenším věděli. Přitom prý použili i termit, pyrotechnickou směs, která pomáhá tavit ocel. Někdo musel rozmístit termit po budově, což přímo znamená, že to byla práce zevnitř. Byl to někdo, kdo měl do budovy přístup. I pád letu 93 a útok na Pentagon zůstávají plodnou půdou pro spiknutí. Jedni spekulují o vojenské raketě, druzí o speciálním letadle. Tak co vlastně vletělo do Pentagonu? Konspirační teorie nejsou na ústupu, naopak s každým výročím tragédie rostou. Zastánci spikleneckých teorií jsou známé osobnosti, vědci, politici, vojenští experti, ale i laikové a oběti útoků. Oficiální proud musí stále odrážet nová alternativní vysvětlení. Kdokoliv, kdo se alespoň trochu vyzná ve vědě, by hned důkazy spiklenců zavrhl. Další hypotézy, tisíce webových stran a bestsellerů po celém světě. Jednotlivci a skupiny hledají pravdu o 11. září. A každý tu svou. Ve studiu politický geograf Michal Romancov, ještě jednou hezký den. Hezký den. A také Jan Korál, člen sdružení New World Order Opposition. Pěkný den. Dobrý večer. Začneme terminologicky, už jsme to několikrát během dnešního odpoledne dělali. Konspirační teorie, alternativní teorie dějin, jak byste to nazval to, třeba co vaše sdružení vyznává? No, naše sdružení vyznává pravdu. Já jenom, jestli se nebudete třeba toho slova konspirační, jestli to slovo konspirační není až příliš esoterické. My se snažíme důsledně rozlišovat mezi tím, mezi fakty a mezi tím, co jsou konspirace. Můžete tedy říct ve stručnosti, v čem vlastně spočívá ten váš alternativní pohled na to, co se odehrálo 11. září? On ten pohled není tak úplně alternativní. Tady jde o to vlastně si ujasnit ty základní fakta, o kterých je třeba uvažovat a která jsou de facto v rozporu s tou oficiální verzí. Jde třeba, nebo můžu začít s těmi fyzikálními fakty. Tady je o to, že to sdružení architektů a inženýrů za pravdu o 11. září, ve kterým je v tuto chvíli, ke kterým je podepsáno něco přes 1500 vědců nebo inženýrů a architektů, tak má několik základních argumentů, kvůli kterým si myslí, že ta oficiální verze není pravdivá. Zmiňte, samozřejmě máme čas zmiňovat jich 30, ale zmiňte třeba jeden, který vám přijde nejprůraznější a který byste osobně vypoužil při prvotním pokusu přesvědčit někoho ve svou pravdu. Použiju tři a dá se to popsat velmi stručně. Za prvé, pád budov nemohl proběhnout takovým způsobem, jaký proběhl pád všech tří budov, protože zkrátka ten způsob, jakým ty budovy spadly, tak nemohlo se to stát pouze za pomocí gravitace. To by potom ten pád neproběhl tak symetricky, jak proběhl u všech tří budov. Pardon, nemám moc času, ale chápu tedy správně, že v podstatě toto implikuje, že ten útok byl někým synscenován. Že to není tak, že by to byl teroristický útok, ale že to někdo, například americká vláda, nechala provést? Toto je implikace toho, co jste teď mluvil? Přesně tak, to je ta první věc. Další věc je ten nález nanotermitu, což bylo ověřeno dvěma nezávislými vědeckými týmy. A třetí věc jsou vysoké teploty přes 700 stupňů, které byly naměřeny několik dní v troskách budov. A tohle dohromady jsou fakta, u kterých je jasné, že
tam není něco v pořádku. Pane Romancovi, jak vy se díváte na, a teď zase můžeme nazvat tu pletoru těch termínů, konspirační teorie, alternativní teorie o 11. září. Nejste statik, nejste inženýr, ale spíše obecně, jak to hraje v mezinárodní politice, jak to hraje ve společnosti? Já neznám žádnou významnou dějinnou událost, která by sebou nenesla také podezření z toho, že všechno bylo jinak. Hitler nezemřel, Jižní Amerika je plná nacistů, Leninův dopis, ve kterém očerňuje Stalina, katastrofa Titaniku a tak dále. Tahle ta událost byla natolik významná tím, že se stala ve Spojených státech a hlavně potom tím, co z toho americká administrativa udělala, že přirozené, že to k sobě přitahuje pozornost. Máte v tomto ohledu podporu i některé mainstreamové, seriózní vědecké instituce? Vy jste mluvil o tom, že mnoho architektů nebo inženýrů podepsalo tu petici. Přece jenom asi by bylo docela dobré, kdyby tuto teorii otiskl nějaký renomovaný časopis zabývající se inženýrstvím nebo dějinami, politickou vědou a podobně. No, vyšla respektive takhle v dánské televizi, protože Niels Herit, jeden z těch vědců, kteří našli nanotermit, tak byli v dánské, nevím, co to bylo za televizi, ale jedna z těch, řekněme, mainstreamových, tak tam určitě, ale že by se dalo říct nějaká velké médium nebo velká organizace. Je to chyba médií, je to chyba vědců nebo je to chyba vaše, že ta teorie není přesvědčivá? Je to rozhodně chyba médií, protože těch informací je tak velké množství. Ten obraz v těch mainstreamových médiích je natolik odlišný od toho obrazu, co si můžou lidé najít na internetu. Děkujeme, to byl Jan Korál ze sdružení New World Order Opposition a také politický geograf Michal Romancov. Debata o aspektech 11. září nepochybně bude pokračovat. Pánové, děkujeme, na shledanou. Za chvíli regionální zprávy na ČT24.